Jo, jsem to už je World of Tanks, tenkrát s tankem Kohusenka. Hned první den, pár hodin potom, co vyšel p 2.13, takže vypadá to, jak to vypadá, když se kouknete, tak prostě jedna t jedna, jeden tank T1, jinak samý Kohusenky. Tak je to prostě bylo, možná to ještě teďka, ale víte co. No teďka, když jste noví hráči, tak už se dostáváte proti tím zkušenějším, se na dokonce začátku hrajete proti botům. Takže tady to hráli už jenom jakoby, ty hráči, což něco odehráno. A ty nechtějí většinou nové týry, kromě toho, když vyjdou, jako teďka, tak se nebylo opravdu nic, nebylo se co divit prostě, to je jako, že stáváte nějaký ten prémový tank na začátku roku, nebo na konci, jako ten váční dárek, tak to taky potom je hromada toho plnou na těch matchmakingů, takže tady je to něco podobného. Jinak ten tank začíná československou, novou československou iny, která je ve hře, co k tomu co tanku říct, no, je ošklivý. Ano, prostě je ošklivý, prostě, prostě už Tady prostě ne, nevidím jediný důvod, proč by se někomu mohl líbit, ale asi se taky možná někdo takový najde, ale ne, prostě vypadá to hrozně jak nějaký traktor s krabicí a hrncem na, vršku, prostě nějak, prostě hrůza, nějaký kutil tím se sestavil na, na to na stole za odpoledne, a o, tady to máte, takže prostě zhled hroznej, rychlost strašně nízká, život, tak ty jedna, ten moc větší život mít nebude, ale jako žádný zázrak to není. Pancíř týru 1 nemají, prostě nemají nic, takže to není. Velký je ten, takže to je tak docela jako blbý, protože velikost je spíš větší pancíř na týru 1, než prostě ten skočí pancíř, protože to, jak jste velký, za prvý objevňuje, jak vás snadno trefí a za druhý, jak vás taky objeví a tak, a ty dělá na, na těch mojich těch nejsou moc přesná, takže opravdu spíš čím menší, tak tím asi lepší jako tady rozhodně. Ale tak jako není to nic hrozného. Co týče dohledu, tak je takový možná lehce nadprůměrný, ale není to žádný taky úplně nějaký, jako prostě o super a to a co týče děla, tak dělo není špatné, jako poškození a průbojnost, já to musím pauznout, protože jinak se mi to neukáže, poškození 50, 45 průbojnost na týru 1, ani nevím, jestli je to top dělo a mělo by být, tak to nejsou jako vůbec špatné hodnoty, ale průbornost na týru 1 je vám úplně ale ukradená. Vy na snad skoro všechny týry 3, jo, až na nějaký ty jako opancerovanější a ty ani týry 3 nepotkáte, jo. takže prostě to nějaká průbornost vás prakticky vůbec nemusí zajímat. Alfa poškození ano, ale poprvé řečeno raději bych spíš něco, nějaký zásobník, jako má třeba to ta jedna s tím je docela, může i docela jako rozsekávat nepřátelé, je docela zábavná, tenhle tank prostě to nemá, jo. nemá nic tu zábavnost pořádnou, nemá ani zlet, nic, a co je nejhorší, tak ať se to jmenuje kousenka, tak to nemá kola. I když to má kola má mít, ale Wargaming prostě byl jiný, a tady po mají být kola, ale prostě vlastně nejsou. Jinak ten název ještě to možná spousta z vás neví, tak kolo, to je jasný, protože tam má být ty kola, i když vás to asi nenapadne, protože tady nejsou z nějakého důvodu. A housenka není jako by to zvíře, ale housenka se dříve prý říkalo pásům, nazývaly se jako housenky, pásy, že jo, jak se plazí, tak takhle. Dneska se říkají pásy, že jo, takže bychom to předali do dneš dnešní češtině, tak by to v podstatě kolopás, jo. Prostě jako i track, kolopás. Tehdy to bylo hodně populární. Se koukejte na ruskou BT sérii, ta je prostě jako, to jsou kolopásy, ale vzhledem, že to mě je trošku jinak udělaná, ty mě kola. A v bojích podmínkách na ty kola který byl nějaký jako hodně tvrdý gumy, se dali pásy a takhle se to dělalo. A v reálu se ty pásy prostě někde sundaly, prostě to prakticky nevyužilo. Jakoby bylo to jako myšlenka, že ti po kolech budete jezdit rychleji po a tak, ale nikdy se to úplně, úplně nechytlo a bylo takové komplikované a to. Taková ta 3 například měla mít taky původně kolopás, naštěstí ten nějaký inženýr, ten velice chytrý Rus, který ten tank jakoby navrhoval, si řekl, že prostě to ne v úvahu a tak v podstatě jakoby vznikl jeden z nejlepších tanků druhé světové války a vůbec kdy byl T-34, takže tady tolik trošku z, z, historie, jinak tady ten tank to měl mít tak nějak jako, že měl mít takový kola postaje, nevím jak to přesně bylo, ale nějak jako, že kola s tím, že a v okamžiku, kdyby se to takový přepravil po těch sencí a to, tak by jakoby ta jako by se tady ten tank nadzvedl bylo by to po těch kolech a v bojových podmínkách jako tady by se to kola zvedlo a ten tank by dostal na pásy a jel. Myslím, že tak nějak to bylo, bylo to nějaká technika, co navrhl nějaký Němec, myslím, že v tom popisu to tam snad je, ale myslím, že to není úplně správné. Už si nejsem přesně jistý, on to sen tak na svém Bogu hodně jakoby popisoval, on mimochodem pracoval na té československé linii, prakticky jenom díky němu vzniklo, on na tom udělal skoro všechnu práci spolu s českými historiky a toho, od už to zbylo jenom namodelovat a popsat a tak, a ještě většinu z toho udělal špatně od ale to je jedno, československá linie je ve hře je, to je důležité a tady je ten její 1, který jako opravdu kvalitní není, ale je to tier 1 i když prohráte, tak snad ty dva věk spíte i za tu jednu bytu, i když prohráte. Na to, ještě, když první bytu vyhráte, tak to si odemknete úplně všechno, a ještě vám se hromada zkušeností zbyde. Takže já bych celkově tady tomu tanku, jak už jsem to zhodnotil, prostě dal asi tak 3 z 10. Při nejlepším 3 z 10, jo, ale na tier 1, jak říkám, na to moc nezáleží. Protože fakt jako dělo sice jako nadprůměrné, ale žádný zázrak, zábavnost tam není, zle, taky ne, pancíř život, prostě skoro nic jako dobrého, fakt jako 3 z 10. S tím, že třeba jako je té jedničce bych dal možná 6, 7, jako na, tom, na, té, na tom týru 1, není moc co jako řešit jo. tady je to spíš o tom, že prostě dostanete tu 100% posádku do toho, kterou pak můžete použít třeba na týru 5 aby se vám tak často nekazal častým přetrénováním na těch dalších týrech a tak je to dobré v tom, že prostě je to ten začátek té československé linie takový krok dopředu takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like a určitě se těšte na další dny a týdny, kdy budou videa se všemi dalšími československými tanky takže já jsem gotový a čau.